Tak, Brno, snůška zatím nic moc. To, co jsem našel ve včelách, tak opravdu je tak na to, že se už vyjou, je to u plodu. Medníky jsou prázdný. Pomalu opravdu uvažuji o příkrmech. Oddělky jsem začal krmit víc a kmenový včelstva, pokud nedá slunečnice teď, tak za chvilku začnu přikunovat. Taky zatím mají zásob dost na to, aby se zásobili u plodu, takže zatím to nepřeháním, ale uvidíme, co bude za 14 dní. Tak, a protože snuška není žádná velká, slunečnice začíná kvést tady v Brně, takže uvidím, co, jestli něco dá, ale než začne dávat ve velkým, pokud by dávala, tak přeléčím i tady. To znamená, dám navrch desky kyseliny mravenčí ze začátku, jako vždycky, jenom s těmi 5 otvory. A podle počasí a podle svých zvyků potom dál uvolním a jdu přelečit teda kyselinou mravenčí. Tak, samozřejmě to něco, co ty včelky nosijou, by se jim dalo vzít, ale čili i v Brně bych něco asi vytočil, ale já opravdu vytáčím, když včely mají hodně medníku a když už jim fakt můžu vzít jenom část. Tady, kdybych jim vzal, tak jim v podstatě beru na hranici možného a musel by fakt intenzivně dokrmit, což samozřejmě taky lze, ale to já nedělám. Já si myslím, že přes tu sezónu by neměli být na cukerných zásobách. Není, je to prostě rok, který nedal, byla dlouhá zima, tahla se, teďka ta lípa dala, ale zaplnili si akorát ty plodiště. Medník je prázdný, jsem se díval, plodiště je opravdu zaplněný, kromě nějakých krajních rámků, tak tam med mají, matka normálně ploduje, rozplodovaná, čili neomezila, i když teď už by to nebylo zas tak vzácný v tomhle období, kdyby začala omezovat trochu. Každopádně ploduje krásně. I tady jsem dal, medník nechávám, ale protože čekáme, jestli pak něco donese ta slunečnica, kdyby to začalo, tak protože začíná ve velkým rozkvítat, tak ať mají prostor, kam dávat. Každopádně v tuhle tu chvíli přes ten medník léčím. Jestli něco nosijou, tak je to opravdu jenom do plodiště a to budou furt, jo, takže i tady v Brně včely kyselinou mravenčí začínám léčit. Jen ukážu, v Brně medníky opravdu prázdný, jo. Oni se tam teda sporadicky ty včelky objevují, ale to je opravdu spíš takový, jakože no, spíš zapomenutí trubci. No, tak tady třeba něco dávají, jo. Takže tady mám prázdných 5 a tady něco ukládají. Tady taky je, takže dejme tomu, že třetina zaplňována. Ale to je tak všecko, jo. Čili snuška Brně vesměs opravdu žádná. Je to zatím slabý. Možná fakt dá něco slunčice, ale zatím nic, takže to přeléčení vůbec teďka je to moudrý prostě. Je teda pravda, že když se pak otevře plodiště, tak je nejenom zanesený ty okraje pěkně čerstvým medem, ale je krásně zaplodovaný. To znamená, že já sice tady netočím, ale je vidět, že něco nosej, protože kdyby nenosili, tak nestavijou. Matky neplodujou, jo, ale nosí opravdu jenom okolo toho plodu a tak, aby se uživili. Ale neříkám, že by teď hladověli, to ne, nehladoví. Nenosí ale do zásoby. Jo, ale vidíte sami, jo, prostě zaplodováno furt překrásně. Vždycky buď koláč, nebo nahoře věnec, jo, prostě plodu. Čili čelky opravdu nehladový. V tomhletom ohledu je to super, to ano. Ale to má, jo, vidíte, tady čerstvý med se třpičí, leskne. Takže jako furt nosijou, ale není to nic. Já si myslím, že tady v Brně už to tak nějak jako vzdávám. Tady letos vytáčet asi nebudu vůbec. Každopádně to tady není poprvé, tady se mě to stává obrok, takže jako tady to pro mě není žádný překvapení. Takže čelky složím a jdu přeléčit. Tak, takže tady taky v tomhle včelstvíčku
A tady nechám medníky taky. Tady nechám teda dva medníky, ale jediný důvod je ten, že mám teďka nějak moc souší, nechce se mě to sířit, tak to nechám tady nahoře, aby to nešlo zavíječ. Tyhle jsou celkem silný. Ukazoval jsem, jak nosijou, ale jenom k plodu zanášijou, to znamená, že navíc tam mají místa ještě dost, to znamená, že pěkně dáme kyselinu a včelky přeléčíme i tady. Tak, tyto včeličky jsou takový slabší, ale přeléčíme taky. No a z mého pohledu nejdůležitější léčení včel, co vůbec během roku je, nebo jedno z nejdůležitějších, mám i v Brně zahájeno. Tak uvidíme, jak budou mít včelky nasazeno na zimu. Jak budou zdraví přes zimu a jak pak přejdou. Myslím si, že na tom právě záleží teďka tady to, co dělám. Myslím si, že podle toho, jak teď dobře přeléčím a zhodím z nich roztoče, tak podle toho nasadí a budou silný a budou zdraví do zimy.